Ahoj všem, vítejte u druhého dílu našeho cestování Bosnou a Černou Horou. Máme tu den 5. A co nás dnes čeká? Překročíme hranice s Černou Horou, podíváme se na Kotorský záliv a přes Podgorici Nikšić dojedeme pod pohoří Durmitor. Při vstupu do Černé Hory využíváme hraničního přechodu Klobu, kde nás čeká podobná procedura jako při vstupu do Bosny. Poučen z předchozího mám už všechny doklady připravené. Vítejte v Černé Hoře, hlásí cedule, a těšíme se, co nám tato zemička předvede. Od hranic až na hladinu moře jsme naklesali na 40 kilometrech cirka 1000 výškových metrů. Kotorský záliv nás přivítal krásnými barvami, však posuďte sami. Záliv objíždíme po jeho severní straně od Lipci po Kotor. V Kotoru nás trošku potrápí semafory a hustý provoz. Ani TTčku se to moc nelíbí. Od moře opět stoupáme takzvaným kotorským žebříkem nahoru do kopců. Na 20 kilometrech se z nuly opět vyhoupneme do 1000 metrů nad mořem. Takových zatáček má žebřík 16. Měli jsme i tu čest dojet autobus, který se drápal nahoru. Jak jinak než s českou registračkou. Ale výhledy byly epesní. Chvíli po nás nahoru přivrčela tahle francouzská kachna. Chlapík sám na cestách míří do Albánie. Prý jede tak, co mu auto dovolí. A my? My pokračujeme přes Cetinje do Podgorice. Pomalu se blížíme do nejvýchodnějšího bodu naší cesty. Ale kousek před ním se ještě zastavíme u jedné legendární cedule. Ano, je to odbočka do Kokoti u Podgorice. Jen pro upřesnění, Kokot znamená v překladu kohout. Podgorica je hlavní město Černé Hory a z ní do Albánie jen pár kilometrů. Lákalo mě to velice, ale čas tlačí a dovolené nemáme neomezeně.
Nedá se tedy nic dělat. Stáčíme se k severu a přes Nikšič jedeme někam k Žabljaku. Tam budeme hledat místo na spaní. Po klidu se vyškrábeme k pohoří Durmitor. Původně jsme se měli přijet z druhé strany údolím řeky Tary od Mojkovace, ale již druhým rokem sesypaná silnice R10 nám to neumožnila. První kemp, kam se jedeme podívat, je etnoselo Katun u Žabljaku, ale po zběžné oblídce odjíždíme hledat jinam. Zkrátka nebudu spát ve stráni, tam kde jsou koně a tudíž otravný a bodavý hmyz všeho druhu. Znáte takový ten pocit, když někam přijedete a nejraději byste tam strávili týden? Nám se to stalo právě pod Durmitorem. Autocamp Tea House. Objevili jsme místo se srdečnými majiteli, navíc producenty bylinných čajů, které svou kvalitou a chutí sbírají medaile na výstavách. Nakonec jsme s majiteli strávili snad 2 hodiny v přátelském rozhovoru a dozvěděli jsme se hodně o životě na Balkáně. A jako bonus máme krásný výhled z koupelny. Dobré ráno, máme tu den 6. Dnešní noc byla dost chladná a dle teploměru teplota ve stanu klesla na nějakých 10 stupňů, tedy měřenou stropu. Na zemi nám rozhodně teplo nebylo. Přeci jen jsme spali v necelých 1500 metrech nad mořem. Naše další cesta vede po R16 přes Durmitor k Pivskému jezeru a dále na hranice s Bosnou. Sedlo, které se jmenuje Sedlo, má nadmořskou výšku 1907 metrů. Jsme tedy opět výš než Sněžka. Za vjezd platíme 5 € za osobu a jedeme si vychutnat výhledy do údolí a na vrcholky okolních kopců. Počasí nám přeje a můžeme si naplno užít tuhle horu. Jmenuje se Prutaž a se svou výškou 2393 metrů sice není nejvyšší horou Durmitoru, ale pro mě jednou z nejikoničtějších. Když už jsem se zmínil, doplním, že nejvyšší horou je s výškou 2523 metrů Bobotov Kuk.
Silnice R16 je jednou z tzv. Panoramatických silnic Černé Hory. Existuje ještě jedna, méně frekventovaná severní cesta, která si údajně svou krásou nezadá s tou profláklejší jižní. Tyto dvě cesty se dají jet jako okruh a spolu tvoří tzv. Dormitor ring. Projíždíme těch několik hrubě tesaných tunelů a spolu s nimi se pod námi objevuje hladina Pivského jezera. Údolím řeky Pivy jedeme k hranicím s Bosnou. Tunel střídá tunel a cesta příjemně utíká. Černá Hora není velký stát, ale má hodně co nabídnout. Rozhodně zde nejsme naposledy. Po 2 dnech v Černé Hoře překračujeme hranice zpátky do Bosny po dalším z provizorních mostů, které zde slouží od války v 90. letech. Na bosenské straně celník jen mávne rukou a můžeme pokračovat po rozmlácené E762 směr Foča. Foču míjíme a pokračujeme dál na Sarajevo. Oběd řešíme stejně jako každý jiný den v pekárně, kterých je na Balkáně jako máku. Já si dávám svůj oblíbený burek a Péťa dle nabídky na pultu. Zastavujeme v Miljevině a tam další V85 s francouzskou značkou. Obvyklá konverzace odkud, kam, kde nejdál a jako se všemi guzisty se rozhovor stočí na úpravy, které kdo má na té své. Půl hodina utekla jako nic, mávneme na sebe a každý pokračujeme svým směrem. Naše kola nyní míří nad Sarajevo k bývalému areálu olympijských her. Ty se zde konaly v roce 1984 a Československo zde získalo celkem 6 medailí. Hotel Igman je takovou malou velkou motorkářskou ikonou. Každý sem jednou prostě musíme. Zatím je z něj čím dál větší ruina, ale prý existují plány na jeho obnovu. O vnitřním vybavení nemůže být řeč. Válka zanechala hluboké šrámy nejen v srdcích Sarajevanů. Nedalo mi to a našel jsem si cestu až na střechu. Díry po oknech nabízí výhledy na vrchol hory Bělašnica
a kousek za ní Jelo-Komory, ale o něm až příště. A vynechat skokanské můstky? To nejde. Už kvůli té jedné fotce u stupňů vítězů. Na večer sjíždíme dolů do Sarajeva, jak jinak než do kempu Sarajevo. Návštěvu starého města, konkrétně Baščaršije, vynecháváme. Však Sarajevo není tak daleko, abychom se sem nezajeli podívat znovu. Den 7. Ze Sarajeva jedeme přes Travnik, Banja Luku zpátky do Chorvatska. V plánu je dnes jen jedna zastávka a kde budeme spát, ještě netušíme. Medresa, dle Wikipedie to je muslimská náboženská škola vyššího typu. V Travniku mě zaujal tento dům po zásahu granátem. 30 let po válce a provizorní opravy se staly trvalými. V celé Bosně, hlavně ve vyšších polohách, nás neustále překvapuje velké množství motýlů. Ale tady mezi Travníkem a Banjou Lukou jich bylo zdaleka nejvíce. Loučíme se s Bosnou a přes hraniční přechod Gradiška vstupujeme do Chorvatska. Za hranicemi opět najíždíme na naši toulací notu a vedlejšími silničkami si jedeme prohlédnout památník revoluce v Moslavině. A co říká o tomto monumentu Wikipedie? Památník revoluce lidu Moslaviny připomíná povstání komunistických partizánů proti chorvatským fašistům. V lesích regionu Moslavina se nacházelo několik partizánských nemocnic. Betonový památník z roku 1967 byl navržen tak, aby vybudil pocit dynamického pohybu masy. Z centrálního bodu, který představuje střed země, se masa rozebíhá do několika křídel na obou stranách památníku. Křídla symbolizují vítězství nad nepřítelem v druhé světové válce. Zakalené nebe nevěstí nic pěkného. Dosud jsme tuto dovolenou nezmokli a nechceme to měnit. V Bělovaru uděláme rychlý nákup na večer a věříce suchou silnici pokračujeme do kempu Aquaterra u rybníka Šoderica přímo na hranicích s Maďarskem. Ten je ale viditelně již pár let zavřený. Co teď? Sluníčko se dotýká obzoru a noc se blíží. Není na výběr. Jedeme na druhou stranu Drávy do Maďarska do Kektó kempingu. A máme kliku. Dešti jsme ujeli. Do Kektó kempu dojíždíme téměř 9 hodin večer, hladoví a unavení. Okolo nás nosí hotová jídla z kuchyně a úplně nás pohltí vůně česneku. Rychle postavíme stan a ještě zaprášení z cesty si objednáváme jídlo. Nikdy by mě nenapadlo, že plněný řízek čerstvým sýrem a koprem může být taková dobrota. Ještě poznámka ke kempíku. Byl to takový správný 80kový socík. Den 8. a předposlední. Dnešním plánem je přejet Maďarsko, Slovensko a zakempit někde na jihu Moravy. A když už budeme na Slovensku, tak si ještě zajedeme prohlédnout vodní dílo Gabčíkovo.
Gabčíkovo je vodní dílo na řece Dunaj, postavené s cílem zabránit povodním a zlepšit plavbu. Původně bylo plánované jako společný projekt se sousedním Maďarskem. Jeho výstavba byla komplikována jednostranným ukončením prací ze strany Maďarska v roce 1989. Dnes je dílo v provozu a vyrábí elektrickou energii s instalovaným výkonem 720 MW, přičemž jeho plný potenciál by se využil jen s dokončením vodního díla Nať Mároš. Původně jsme opravdu chtěli dojet na Moravu, ale loňská zkušenost spod Pálavy nás odradila. Zůstáváme tedy ještě jednu noc na Slovensku v kempu Rudava nedaleko Malých Levár. A ani tady nejsme sami. Parta 4 slovenských rodin i s dětmi nám zpříjemní večer a nakonec se dostaneme i k tomu, že znají náš podkrkonošský rudník. Inu trojkombinace Rudolf, Rudník, Rudava dělá divy. Den 9. poslední. Rudava, Brno, Svitavy, Hradec Králové a domů do Krkonoš. Celkem jsme najeli 2883 km, navštívili 7 států a zažili mnoho. Byla to dovolená plná setkávání se skvělými lidmi, ať už v kempech z Čechy, tak i s místňáky. Nezapomeneme na kluky v kempu Šturba, jak se celý večer špičkovali, na rodinu majitelů v T-houseu, na ten upovídaný pár francouzských motorkářů na cestách a ani na kouzelného dědečka v Banja Luce, který k nám jen tak přišel na parkovišti a začal si s námi povídat a během loučení si se mnou chtěl dát panáka rakie. Inu, kde je vůle, tam je i dohoda. A kam příště? Tam, kam nás písty dovezou.